No, tak jsem ho překstil na tlustoprda. Mm-hmm. Vůbec nechápu, kde ho Simona vyhrabala. Je to sice doktor, ale jinak strašný zvěd. Bylo samý sisinko sem, pusinko tam. A když o ní mluví, tak mám pocit, že každý mluvíme o úplně jiný ženský. Ja, tady to je. Co? Dobře finančně zajištěná rodina hledá hospodyni na drobné domácí práce a vaření. Ubytování možné dle dohody, značka jen solidní dámy bez minulosti. A co to jako je? No můj inzerát přece. Musela jsem jim slibit první poslední, aby to vyšlo už teď. Takže starost o celý váš barák si popsala jako drobné domácí práce. No, tak to si trošku podcenila. No pofá, co jsem tam měla napsat? Že bude makat jak čert. Na té nebohý duši se to musí dávkovat pěkně pomalu, pozvolna, opatrně. No. A kde chceš v téhle zemi najít nějakýho člověka bez minulosti? A teď to byl jenom takovej slovní obrat. Nechce, aby to byla nějaká kriminálnice. No. Nekritizuj mi to. A doufám, že se někdo přihlásí. No a nechcete mámě s tou domácností pomoct vy dvě s Andreou? Zbláznil ses. Andrea po sobě v životě neumila hrnek na to, že by pomáhala. A mezi námi, dovedeš si naši Andrejku představit, jak třeba myje záchod? No, tak to teda ne. No, tak vidíš. A já tvrdím celý roky, že tady potřebujeme nějakou pomocnici. Nikdo mi nevěří, všechno to svalují na moji lenost a naše maminka urgentně potřebuje někoho, koho bude sekírovat. A mě tím pádem dá pokoj. A ty mě budeš moct propustit ze služby. No, ale tak ty jsi tady snad rád, ne? No, musím běžet, aby na mě nečekal. Hele, teď mě tak napadá. Jak jsi vlastně na tom s tím svým právníkem? S Richiem? Jo, dobrý, jo. Richie je ohromnej. Báječně si rozumíme. Už i v noci? Hele, nestarej se, pufíčku. Mě taky nezajímají detaily z tvý ložnice. Nespěchal jsi? A ti tam bořek Váglerů od samého čekání nezhubne. Neříkej mi, že ho pořád ještě držíš v napětí. Prosím tě, proč? No, ti to klidně řeknu. Proč ne? Vím, že je to naprosto iracionální důvod, ale... Pofé, já se před ním stydím. Celý ty roky mu tvrdím, jak jsem úžasná, jak úžasně vypadám a teďka by zjistil, že s tou úžasností to není tak horký, no. Ty jsi šílená. Já nevím, zrovna ty se nemáš za co stydět. Nejseš hubená. Nejsem, jsem akorát svalouš. To je trapnej důvod, jsem ti to říkala, trapnej. No, jenom abys nezaváhala. Chlapi nejsou tak trpěliví. Může se stát, že ho to přestane bavit. A přijdeš o něj. Tak já běžím. Ahoj. Jak jako... Přijdu, to ne, to... To ne...